ještě možná bude. Zabil tam už dva lidi. Tady vlevo. Jo, vím oni. Jo, je po něm. Tak na Griffin. Docela dobrá díra, no. Hele, já jdu uložit netaž, jo? Jo. Za dvě minutky jsem zpátky. Aha, nice. Ty, ještě dva. Stavu to k tobě. Můžeš mi to tu projet dronem? Jeden je u admina. Leží. Poslední byl smoke, dal jsem mu za 50 smokeový. Já mám ještě drona, můžu to projet, kde to bylo. Okej, tak to projeď. Jo, tak měříš tam pokryt tady. Nice, a paráda.